To je zas bordel do prdele. Trénuji všechny, udělám zda pevnost a dneska si podíváme na to, co si tak běžně nakupuju, takže půjdeme na to. Jakož mám pokoj bordel a ještě jsem to neuklidil, tak budeme záběr na postel krásně. A jdeme na to tady rozdělat, takže mám tady tašku, tady vysypu. To si zaprodáme, tak stejně, jo, okay. Mám být na pokoji ještě dva dny, takže jsem si nakoupil nějaké věci, no. Tady máme chleba, jelikož mám v lednici sardinky, takže to je v pohodě. To budu třeba na svačinu nebo na večeři. Na oběd si dám nějaké párky, nebo jako včera jsem byl na meníčku, ale dneska jsem se rozhodl, že se mi moc nikam nechce, tak si uděláme vlastně nějaké jídlo. Mám rád velmi saláty, takže na večer hezký salátek, že jo. To skvěle otáčím tak, aby tam nešlo vidět značka. Potom, že od cibulí, tím sardinkám jsem si koupil. Zmrzlinu, tak to musím dát na mrazek. Nevím, proč jsem si z něj kupoval zmrzlinu, ale to asi jedno. Potom zde dále máme nějaký cider. Strašně dlouho jsem neměl žádný cider, tak jsem si koupil rovnou dva. A jinak nějaký si jak třeba lízátko. Je to takový menší nákup, protože říkám, budu tady jen dva dny, takže jsem si spíš kupoval takové svačinky nebo něco takového. Ale mnohdy ty nákupy u mě jsou daleko větší prostě. Ale jde o to, že potřebuji prostě teďka pár věcí, že abych tady přežil. Že potom pojedu domů, že dneska zase točím tady do svého takového intráckého bytečku a pokoje. No a zrovna jsem přišel ze zkoušky, že jo, tak mi to připadalo celkem hezké, jako to oblečení na sobě, tak bych se vám jako chtěl i takhle ukázat, ne? A když jdete do obchodu vy, jaké věci nakupujete? Já třeba ještě, když chodím do obchodu, tak třeba často si koupím něco na zub, třeba nějaké brambůrky, nebo když mám chuť na sladké, tak třeba něco sladkého, že jo. A případně někdy i nějaké to pivečko, aby si řekl, no, ale to ještě nemůžu říkat, nejsem alkoholik, že? Jako, ne, že by všechny nákupy byly stejné, jak jsem ukázal tady dneska, jo. Opravdu. Tohle nakupuju pokaždé, ale salát si fakt dopřávám často, mám strašně moc rád ovoce a zeleninu. No, jelikož jsem ještě nesnídal, tak si půjdu něco tady vychutnat a zatím si mějte hezky. Tak, ahoj! A jdete tam nějaký ten lajčík, tyjo, a uděláte radost.